přidat fotku na Insta? To je mega nuda. Nebo se na to vykašlat? Ne. Ale z Lidmaru? Jo, to se mi líbí. Ty vole, kde je ten bratr? Máme natáčet to video a on nikde. Nevím, kde se fláká. Počkej. To je on. Co to dělá ten Tomáš? Proč má ten keyboard, jo? A proč se tak plíjí? To je barva.